Ahoj, vítám vás u novýho rozkecána a klasického zdraví s týdenní pauzou, možná s dvou týdenní, Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Lidi. Ahoj. Zdravíme všechny, jsme rádi, že jste znovu přišli na, na tuhle besedu a, <laughs> a jdeme se podívat, o čem se budeme bavit. Velko řekni, o čem si budeme povídat. No, takže jako si povedal, že máme tu nějaký dvojtýžňový tento rozostup, ale tak máme tu poměrně aktuálne věci podľa mňa všetky. Mimochodom už za chvíľu vlastne končí leto a už to opäť bude tak v tých, tých týždenných rozostupoch. Chelsea potvrdila návrat Lukaku to je poměrně čerstvá vec. Barcelona začína tvrdo pociťovať prvé dopady Messiho odchodu. Dále to máme Ronaldo a jeho návrat do, Bar do Realu Madrid, ne do Barcelony aj z Rima, náhradu za Jacka, tak tiež nová téma, a ďalej tam je Mbappé, je tam Šaka, je tam ešte zase Real, zase Barca, je tam Ramos, je tam Hakimi, je tu ešte nejaký uh, Bayern Mníchov, takže nějakých 11, 11 tém, celkom 12. 12? Aha. Kde je 12? Pogba. Aha, 12 bude Pogba, ktorú si teraz uh, Luky vymyslel. <laughs> <laughs> uh, a tak možno to spojíme s tím Brunom a Solšerem. ta téma tam je tiež už jsem yes. neprečítal, takže prvá téma je hněď moja, ne tvoja, to je po česky, tak pojď kluku. No Lukaku, jo. Chelsea potvrdila návrat Lukaka, londýnský klub za belgického reprezentanta pošle 115 milionů euro a podepsal s ním pětiletou smlouvu. 28-letý útočník se stal historicky nejdražším hráčem, premiér asi že určitě není historicky jako ze všech. To je dokopy suma. Že Premier League? To je dokopy. Aha, aha, OK, sorry, yes, yes, yes. Tak historicky nejdražší hráč, OK. Celkem za něho byly vyplaceny 327 milionů euro, čímž na prvním místě nahradil Neymara s 310 miliony euro. Lukaku má navíc další dva primáty. Na pozici nejdražšího přestupu ze série A vystřídal Paula Pogbu, který před pěti lety zamířil z Juventusu do Manchester United za 105 milionů euro. Belgičan je také nejdražší posou londýnského klubu, přičemž výrazně překonal Haverce i Kepu oba 80 milionů euro. Odchovanec Anderlechtu tímto přestupem uzavírá pomyslný kruh, neboť právě na Stamford Bridge, nebo na Stamford Bridge zamířil před deseti lety z mateřského celku. Nedokázal se však prosadit a po vydařeném hostování se natrvalo usadil v Evertonu, jenž posléze vyměnil za Manchester United. Takže Bikrom je zpátky. No je to tak zpátky v Anglii, podle mě je tak o 15 kg lehčí, než když odchází z United. Minimálně. A rád bych řekl, že doufám, že mu to vydrží, ale hraje za Chelsea. Jakoby takhle, ale přeju mu všechno dobrý, ale pokud budou bojovat až za United samozřejmě. Mm -hmm. Ale tak celkovo, když se na to pozdravíme z pohledu Chelsea, tak čiastka akože hodně velká, ale tak zjavně ten Haaland prostě to, to, mm, sakra. Ten, toto leto neprestupuje. Uh, takže OK, dajme tomu, 115 milionů se muselo vyplatit, vzhledem na formu Lukaku ho asi asi, no, asi normálně, trošku veľa, ale asi nic jiného se nedalo očekávat, mm. prostě mal tam ještě platnou zmluvu, uh, tak prečo by ho mali prodávat, lásnější, jako vrátím, Lukaku určitě je v prvé desítce nejlepších útočníků na světě práve teraz. Já vám s tím ale jakože dva problémy s Lukakuom. Ten prvý problém je ten, že keď si aj spomenie za United, tak prostě on nedával goly vo velkých zápasoch. Ale že vůbec. Nula. Hmm. On keď dal jeden gól alebo dva proti velké šestce Nevím, jako teraz teda, mož, můžeme to dohledat, ale... To asi mělo jako víc, jenom nebylo to pravidelný, ale jako asi mělo víc jak jeden zase, ale, ale nebylo to asi nic ne, nebylo to pravidelné. Nebylo to nič pravidelné, schválně, asi to tak i postupně budem vyhledávat, když budeš mít ty slovo, aby se vám to nějak presně spočítal, že koľko gólov dal proti tým velkým týmom. A ďalšia vec je tá, že ak sa pozrieme na to, ako hraje Chelsea, že prostě brutálne držia loptu a uh, ko, akože majú vysoké držanie lopty, že čím to právě ten Lukaku nebude trošku brzdiť, no. Vlastne my zítra máme podcast o Chelsea, ne? Že tam tu U, asi Určite ale tak můžeme to aj tu nejako takto akože uh, yes, hodnotí, yes, Uvidíme, yes, čo yes, chlapci yes, z Chelsea, ty asi budú nadšení, myslím si. Uvidíme, uvidíme, ale je to určitě risk, je to jako risk, ale asi si nedovedu představit moc lepších řešení momentálně. No tak prečel si že... asi ani velmi ně, no. Právě, tam se nabízel prakticky jenom Haaland, který asi je letos nekoupitelný a potom a a Kane. teoreticky ten tenhle... Kane jen, tak Kane je mimo, že jo ale teoreticky tam možná byl reálný i ten Levandovský, který už je starší, ale podle mě má už smlouvu snad jenom na rok nebo na dva v Bayernu. To Zase proč by odcházel, no. Jako, no, jako no, jedině tím, že bych chtěl zkusit něco nového, tak co dokáže v Bayernu, už jakože prostě nic moc víc už ne. To je zase pravda, no. Ale, no, ale asi, asi, jako dobrý, dobrý před... He, on se to hrozně ukáže. On Lukaku je podle mě záruka gólu a to je to, co Chelsea potřebuje. Takže určitě se to nedá hodnotit negativně, ale není to takový ten přestup, který bych si řekl, ty vole sakra, tak teď, teďka jako máme jako Manchester jako obrovský problém. Což bych třeba bral, kdyby přišel Haaland u Lukaka to klidně tak může být, on klidně může fakt sázet ty góly. Jediný, čeho já se u něj prostě bojím, tak ty už, ty už si o tom jako mluvil, ten herní styl Chelsea. Druhá věc, že Conte ho fakt jako miloval a Conte na něj nedal dopustit. Mm -hmm. A přizpůsobil mu i ten herní styl a tak dále, že byl tam prostě úplně, bylo to, bylo to dělaný prakticky a stavěný okolo něj. V Chelsea to nebude stavěný okolo něj. A já jsem zvědavý, jak se s tím popasuje, no, protože ten tlak hlavně na ní bude obrovský. V Interu na ní nebyl tlak a to je obrovský rozdíl, nebo dobře, ne, že nebyl, ale reálně prostě počet lidí, který sledují italskou ligu a který sledují anglickou, tak je jako nesrovnatelný, že jo? Takže ten tlak, pokud nedáš pár zápasů v řadě gol za Inter, což on tam měl takovouhle sérii, tak není tak masivní. Ale když se ti tohle stane v Chelsea, tři zápasy jenom nedáš gol, no tak už je to totální, totální jako peklo, že jo. A viděli jsme minulý rok, co to udělal s Wernerem. Mm. to, to není o tom, že Werner nedával góly, on prostě on to podle mě nezvládl jako psychicky. No? Mm. Ale stále tam má nějaký přínos pro to v těch asistenciách, jo. jedna versus jedna a podobně. Lukaku takýto taky to přínos mít nebude. On buď bude dávat góly Na. a všetci ho budou milovat, alebo prostě ty góly dávat nebude a všetci ho budou hejtovat. Tam jiné in, in, cesty neje prostě tak. nikto nepoví, že Lukaku nedává góly ale u, urobí před toho strašně veda na to zabudněte. Hmm. kámo víš, na co jsem hrozně a jak na tom bude s prvním dotekem no, no to je to, co má zaujímavé, protože Chelsea drží loptu jo, ale on teďka v Interu, na ní jdou hodně pozitivní věci, že se i, i s míčem na noze, že se zlepšil ale... a tak ale já jsem na to fakt zvědavej protože když jsem ho viděl hrát, tak se mi to moc nezdálo, ani mě, jakože vůbec v Lize mistrů se mi to taky nezdálo. Mě to spíš přišlo taky, hele, dává goly, tak ho za to, že má lepší no, první dotek. Ale uvidíme, jakoby přece jenom i v Anglii ta hra jako rychlejší. Takže, víš, bude tam mít méně času na zpracování a tak dále, takže jsem na ní hodně zhravý. Ale podle mě to bude buď totální výstřel, že bude skvělý a bude prostě první, druhý nejlepší střelec, anebo to bude úplný flop. Já si nemyslím, že to bude něco Já si to těž tak myslím. Úprimne, seriózne. A jinak medzi tým jsem si už vytiahol to, uh, ako se povie, že góly Lukaku a v Premier League proti týmom a z velké šestky tu je jeden gól proti Chelsea. Jenom jeden. V rámci Premier League, ano. V rámci Premier League. Ale myslíš za United? Za United. Za United má, jo, no tak to běrem jako, že takovou hm. uh, takú výpovednú hodnotu, že United sa tedy pohybovali v nějakém druhém, třetím dajme tomu, hrali proti nějakým týmom no. takým, hej, na tej jedné úrovni, že prostě Čím to tam jo. padalo alebo ně. Fakt má jeden gól proti Chelsea v rámci Premier League. Uh -huh. Proti velké šestké schválně, jakože můžeme si tak aj Everton, to mě je to nič náročné dohledat. To nemusíš asi hledat zpětně. Já si jenom pamatuju, že za Everton dával, myslím, že dva góly v jednom zápase proti City. To si uh -huh. jenom pamatuju, že vyhráli snad 4-1, tak ten zápas si pamatuju, že jsem sledoval někde na letišti nebo něco takového. Tak mě jako zůstal v hlavě a tam vím, že Lukaku dával dvakrát. Ale inak, ale... jinak ty gólů prostě no, dává hlavně teda v tom Manchester United prostě ty góly proti velkým týmům nedával. V Chelsea to budu od něho určitě vyžadovat, bude to potrebné. Teraz pojď ma zaujíma, že kokos, ako budu hrať, protože my jsme to rozoberali, že keď príde Haaland, tak jedno místo v útoku určitě zabere. Hmm. Teraz přišel Lukaku, ale ok, nie je to Haaland, ale tiež má, ako dá se povedať neotrasitelnou pozíciu v týme. Yes, ale hele, já bych to nechal na zájtrajší Chelsea. Podkás, to, bude, to no. bude zaujímavější, ale Rysuje se to jakože velmi, velmi zaujímavé, no. Někdo Nie, bude muset z ale dořešil bych to asi zítra, Učte. protože tam to bude konkrétně. Tam to bude konkrétně a potom ještě jeden pohled a to je vlastně Inter Miláno, které místo to Kuo prinieslo Jacka. No, no to je takzvaně riskantní. To je hodně riskantní. Dneska jsem viděl špekuláciu, že by tam mohli jít i Weghorst. OK, ten je zajímavý, ten se mi hodně jo. líbil na euru, přestože nevím, jestli vůbec dal góla, ale herně byl fakt výborný. Ale stále nerozumím, prečo nešel Inter tým no. štýlom, že keď A.S. Ream dokázal podpísat Tameyho Ebrehema za 40, proč ho nechceli oni? To nevím. No. To mu absolutně nerozumím, Ta či tam zohral úlohu, úlohu ten Mourinho při výbere týmu, jakože... Oh. Hele, to je možné, anebo prostě chtěli někoho zkušeného, že tým je prostě mladý, že jo. <laughs> Typický Inter. <laughs> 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 tak ne, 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 nebavíme se o jak. No, som... no, ale chápu, že jsem byl z toho taky trošku fakt jakože zhrozený, že kokos, tak mohli to hmm. nějak. Vytr... Já ja vím, že potřebuju prachy Inter, ale ten Vegords bude stát nějakých 25 až 40. Víš? Kámo, tak ten bude stát okolo 30 určitě, to no? nepůjde po 30. No přesně, ale určitě nepůjde po 30, tak právě proto jsem se... Sa... Protože kámo, on tam sype ty góly jako no, v tak Bundeslize, jako, to není o tom, že, že se mu podařilo euro, on sype góly v Bundeslize a na euro se mi ale brutálně líbil herně. No, takže proč by kokos nemohli uh, jít po tom tému, když bude stát 40, jakože to už není takový velký rozdíl, nevím, jsem no, z toho jestli, Kámo, jenom ta cenovka ve Gohosta je 30 mega, jakože na transfer a by the way už mu je 29. No, no však, to, to, je to další, ještě ten vek, víš, a poslední je mladý a jde do AS Rim, ještě horšího týmu, jako je Inter Milano. Hmm. Prečo oni po něm nešli, alebo aký na to malý důvod, fakt nerozumím. Ale už keby zvolil toho Weghorst, tak si povím, tak jsou Weghorst, Martinez, Jacko, ofenzívna trojica plus Alexi Sanchez. Štvorica teda, jako ten Lautaro je najmladší a zvyšok jsou to už taky hráči za nějakým takým tým nálepším vekom, alebo právě v něm. Ale nevím, či z toho až taký strach. Jako Jacko, Weghor, Sanchez, ne, Martinez. <laughs> on strach nejde ani z Lautára moc. No. Jako. Ale, ale, nakonec měl dobrou sezonu, že, nebo ten závěr měl dobrý, že ty goly jako dával lautárok. že mu nic moc říct nemůžem. Ale hele, je to... Jako ono to zase bude znít tak, že zase hypojem Premier League, jo. Ale ono, reálně všechny ty ligy jdou hrozně dolů jako kvalitativně. A to se týká i série A. Reálně já nevěřím, že nějaký a zase to bude to zase kontroverzní, ale OK, hele, nevěřím tomu, že nějaký tým ze série A by byl v top 4 v anglické lize. Prostě tomu nevěřím. Víš, v téhle sezóně jakoby. Fu. Z, koho, z koho bys měl jako takovej, že Juventus mají Ronalda a teoreticky, když v okolo něj jakoby dobrý, tak Juventus možná. Ale Juventus tak, na úkorce Liverpool. Možná, kámo, no. Ale je to takový, že Ronaldo by musel dát 40 gólů. <laughs> že jinak kdo by tam i dával góly. Ten Juventus... Jako možná ten... ten mo mo může. no dobrý, možná Juventus, protože mají Allegriho a a ten by to tam mohl jako poskádat, aby to dával smysl. Ale i tak by to bylo místo Liverpoolu, který je prostě jako silný. Mm -hmm. no. no určitě ano. Je to pak prostě a... Premier League má aktuálně takovou pozici, že fakt všetci nejlepší hráči hrají tam. Změním Paríža. Jo, moment, momentálně máš reálně Premier League, Bayern a Paříž. Jo. Že nejlepší týmy prostě. Jo. Že Španělsko a Itálie tak šli brutálně dolů, jakoby, za poslední roky. Ako v Itálii je konkurencia. Mezi sebou, že je to zaujímavá no, liga, dá se na to medzi pozerať. Mezi sebou ale, no. Že si... No, no jasně, ale v, Ev v Evropě to je... Je to slabé. Je, šance, to slabé no. je to hodně slabé. Takže je to pravda, hmm. fakt, je to prostě Bayern PSG, jakože dva týmy z jiných lig a potom Premier League, no. Hmm. Čím ale ano, víme, aj Villarreal porazil Manchester United, ok, v rámci jedného zápasu, ale keď sa na to pozrieme tak, jakože hmm. všeobecně ligovo a podobně, tak je to fakt asi, no. Je to určitě fakt. Je to tak, tak už, už jenom ten styl těch přestupů. Nejlepší hráč nejlepšího italského týmu jde do čtvrtého anglického, no. že jo? Nebo třetí skončáče ho čtvrtá, teďka nevím. To je jedno, jedno asi. Si. No, samozřejmě vyhráli k tomu Ligu mistrů, jo, ale... Ale tak, tak ano, je to takhle prostě jako nastavený. No, že a i, i do těch horších týmů, že prostě oni jsou schopní hráči odejít i do, i do týmu, který hrajou střed tabulky, přestože v těch jiných ligách hráli, hráli prostě třeba o ligu mistrů. Mm. Že? Je to pravda, no. Takže jako ta premiér je teďka fakt jako jinde. A italská liga to podle mě pocítí stejně jako španělská, no, že podle mě teďka asi německá liga je number 2. Jako. Tak hlavně italská liga je tak na tom blbo, že Uh, vieš, vo Španělsku keď si v reále v Barce, tak možno nemáš nejaký vyslovene záujem odísť z tých týmov. Mm -hmm. Ale zase keď si v Talianské, mm -hmm. asi v interi, tak stále ešte možno ten krok vyššie se dá urobiť, ale krok vyššie je ísť do Premier League. Že, že v tých yes. talianských týmoch môže mať nutkání odísť, jednoducho. A nie si teda nejaký Talian ja prostě, hej? Možno. Možno. Ke Kiesa asi tiež jo. nemá dôvod odcházet z Juventusu aktuálně. No jako nemá, ale kdyby přišla nabídka z nějakého velkého klubu a Juventus ji přijmul, tak si myslím, že by se dvakrát nerozmýšlel. Mm. Když si představí, že by přišla z nějakého úplně top klubu, jako teoreticky třeba z Bayernu, kámo, víš. Fuh. by Nerozmýšlel, jestli bude nebo ne. Tak... Já vím, že nepřijde, že to je prostě drahej na ně. Hodně ale... drahý. Já jen popravdu je doufám, ale... že ty anglické týmy mají tyto financie mm. fakt dobré ošetrené a že také voloviny, jako robila kdysi Barcelona a nie, že na to opět mm -hmm. rokou doplatí. Snadně. No snad ne, ale uvidíme, uvidíme, no. Jako určitě je to brutálně závislý na těch televizních právech, že jo, tam, kde by se to zrušilo, tak všichni zkrachujou. Mm. A tak proč by se to malo rušit, no? no je tam a je, to, je taká sila, víš, když si vezme, tak. že fakt teda prostě ta Premier League je tak našlepána, že to budou pozorat všetci. To je ono. Škoda, že, škoda, že Messi nepřišel no. taky. No vlastně to není škoda, je to je Je to dobré. Pojď dvojku. Leo, Leo, Leo. Barcelona začína tvrdo pociťovať prvé dopady Messiho odchodu. Odchod Lea Messiho začína spôsobovať očekávané straty. Prvý efekt je možno pozorovať v obchodoch FC Barcelona, ktoré už nemôžu predávať dresy s Messiho menom. Inak to som čítal, že môžu ho predávať, ale iba do septembra. Ja jsem to dneska čítal, okay. ale to je ach, asi nepodstatné. Klub dúfa, že fanoškovia siahnu po dresoch Memphisa Depaya. Dresy na sezónu 21-22 boli stiahnuté z predaja potom, čo Argentinec podpísal znovu z PSG. Keď klub vráti dresy, firma Nike musí rozhodnúť, čo s nimi urobí, hoci v tomto ohraze dôjde len k malým finančným stratám. Potvrdzujú to aj zdroje z barcelonských obchodov, nakoľko Nike im zasiela čisté dresy, ktoré potom vedia personalizovať. Zároveň dodávajú, že sa im podarilo predať všetky dresy Messiho z Messiho menom z úplnej sezóny. Americká firma dostane späť zásielku dresov, na ktorých je už vytlačené Messiho meno a ktoré boli vystavené na predaj, aby fanúšikovia nemuseli čekat v radoch, kým sa dotlačí meno. Rôzne štúdie v každom prípade uvádzajú, že 80 predných dresov Barcelony mali na chrbte Messiho meno a pre klub to představovalo príjem na úrovni 20 až 30 miliónov za sezónu. Uh, len dodám, že nevím dokedy má Barca kontrakt s Nike, ale dosť obávám, že ten další nebude tak výhodný, jako uh, je tento. Určitě. <laughs> Určitě. <Určite. laughs> to... A to není, to se nebavíme jenom o Nike, ono. těch sponzorů, to je podle mě jako v jako číslo, že těch sponzorů, jakože že to bude nebude v jednotkách, anebo jestli v jednotkách, tak v nějakých vyšších jako jednotkách protože víš, to není jenom sponzor na, na drezu, ale máš spoustu sponzorů, který jsou na stadionu, že jo. Máš sponzora na tréninkové věci a tak dále, že těch sponzorů v tom fotbalu je raketa mm. prostě. A kámo, jakákoliv smlouva bude končit a bude se podepisovat nová bez Messiho. už nebude takový zájem těch sponzorů uh, mít tam tu Barcelonu, no, lebo... protože Barcelona teďka není tak jako úplně nebude prostě teďka to nejvíc žádaný. No myslím. a tak máli jistotu, že prostě Messiho dresy fakt všetci koupí a že na tom ta firma yeah. zarobí. Uh, nějaké percento z toho predaje odvedí aj klubu, ale vlastně uh, oni za to platí, aby mohli vyrábat ty dresy, hej, to, Nik, to Nike, hmm. ale prostě vedí, že ty dresy predají, ale teraz už, když tam nebude Messi, tak podle mě predají o x, y milionů dresů méně a logicky hmm. aj z toho, čo platí v Barcelone za to, aby tam mohli mít to Nike, alebo vyrábať ty dresy, tak prostě to půjde dole tá cena, to... Neverím. Nevím, koľko mají teraz můj, já pamatám si, že United mali kedysi s Adidasom 80 milionů, myslím, kontrakt, alebo nějako takto ročně mm -hmm. a uh, kdyby hej, taký velký hráč, tak on klukně to může jít na 50, no. Yeah. Takže, rájem, myslím, si to nesou len ušetřené peníze za, za jeho plat, ale to jsou aj Další věci a možná to dopadne ještě horší, no uvidíme. Ním, jako tu to mají určite právne ty to. Možná tam jsou nějaké doložky, kolonky, kdo ví, že ako vydělíme si tak něco. <laughs> to Ta je taky možný, jako. Ta, jakože, a tomu bych se jako nedivil, protože my si už taky stáli, no. Takže na to ty firmy taky mohly myslet, že třeba už se to od příštího roku srazí, nebo možná už se teďka něco srazilo. Víš, že prostě nevím, dejme tomu dostávali od nějaký firmy 50 mega a doložka, že když týmu nebudeme, se, jak to bude 30, No právě, to, nikdy nevím, ale klidně tak může být. A ty velké filmy uvažují trošičku fotbalovo a mají tam někoho, co ví, co se děje v tom fotbale a nepozerají, bo ten marketing, tak také něco by tam klidně mohl dát, protože dává to smysl z jejich strany. Aha, je, to tak, je to tak. Pojď trojku. Ancelotti nemá zájem o návrat Ronalda do Realu. Cristiano je legendou Realu Madrid a patří mu moje láska i respekt. Ovšem získat jej jsme opravdu neplánovali. Musíme se dívat do budoucna napsal Ancelotti. Sám Ronaldo se při sice případnému návratu do Madridu nebránil, nicméně ani Real podle všeho není schopný utáhnout jeho vysoký plat. Podle médií momentálně takovou finanční silou disponují pouze Manchester City a Paris Saint-Germain. Uh, také Juventus už oznámil, že počítá se setrváním své hlavní hvězdy pro následující sezónu, byť po vyřazení z minulého roční kolik mistrů se zdál být Ronaldo v odchod na spadnutí. No, to, že nejde do Realu, mě vůbec nemrzí, protože tam by byl stejně, stejně ty vole... Neuměl by stejný podmínky jako v Juventusu, nebo velmi podobný. Tam, to možná i rád, že zůstává. Já ja bych se například o že... vela veril Ronaldovi, že vyhrá Ligu majstrov v Reále opět jako v Juventuse. Kámo, lebo ten tým no, za ním je vynikající. Poneme... Ono se to nezdá. Kou, není ideálny, ale kámo, s Ronaldom, když už minulého roku urvali semifinále Ligi majstrov, vím, že nemali najťažší los, ale aj tak byli v semifinále. Máš tam Benzemu, máš tam Ronalda, ja. koko z Ronaldo 40, já ja vím, Benzemu, ale ode odešli oba stopeři, kdo jim bude hrát na stoperu, kámo, teďka. Alaba Militao. máš jenom... No. Je, nie, nie je tak já vím, že je dobré jako Ramos a Varane, ale prostě stále máš tam Modriča, Krosa, Kasemira, známa trojica. trojice. No, ale zase jsou o rok starší všichni. Jsou rok starší. kolik Modričov je, kámo, to 37. No vím, ale 37 <laughs> se asi ne, ale tak minulého roku byl stále jejich no, nejlepší záložník reálně, to jsou fakty. Že mi kritizujeme, já že nehrál ten na ten, ale reálně fakt ten Modrič, bez, keby jsme odhřadli od toho veku, tak prostě zasluženě hrával skoro každý zápas, no. Hmm. Takže i ten cross je stále vynikající a už jsem toho názoru, že malo by se pozerať po jiných hráčoch, trošku to osvěžit a podobně, ale reálně fakt ten Modrič hraje fantasticky, Co <laughs> si budeme klamat, no. Jako měl do... Mám fakt výbornou sezonu, to je ono, jo. Nevím, ale já jsem rád, že do reálu nejde. Prostě tam jako, hele, dobrý, asi by to bylo lepší. Jak býle. Určitě by to bylo lepší, kámo. Určitě. Ale stejně jako, já jsem prostě chtěl Ronalda do Paříže už minulý rok, no. Bohužel to nevyšlo. No, už to nevyšlo, jinak. Tak snad, ale počkej, počkej, kámo, ale počkej. Víš, co se děje po konci sezóny? Končí mu kontrakt. Končí hmm? Mbappé. Bapem. Takže BAPe tu Madrid, Ronaldo tu Paříž. A to, o čem jsem tady mluvil, se stane skutečností. Ronaldo a Messi společně. Sice co jsem říkal v Juventusu, ale v Paříži je taky v pohodě. Nemyslím si to, ale jakože možná máš pravdu. já, já si to taky nemyslím, ale je to zase v to doufám. A teďka tomu věřím, že... Jakože víc než... No tak bylo jasné, že, no, bylo jasné, že Ronaldo asi do Barcelony nepůjde. Teraz už když je Messi preč, tak no, šance je větší, <laughs> právě, právě, právě. Jakoby... Není to vůbec jako nereálný. Ne, už to není nereálné. Kámo. Už Messi odišlo, a víš, tak že to za... Nerealný. No právě a víš, ten, jak by to bylo ikonický, kdyby zakončili kariéru spolu, kámo? Mm. A kdyby ještě ukončili oba dva stejný den, hej. Kámo. Kámo. V den, co by vyhrál Ligu mistrů společně, kámo. Ve 42. <laughs> Ale to by byla jejich <laughs> prvá Liga majstro, hej, v 42. Spé, prvá. Ne, to už by do té doby dali víc, ale ve 42 by prostě, že by dali třeba hat-trick no, no, no. Ne, dělám si srandu. Ale ne, víš, jakoby bylo by hustý, kdyby prostě, já bych hrozně chtěl, aby hráli spolu. Kámo, bylo by fakt ikonicky hustý, kdyby prostě vyhráli s tím Ligu mistrů a Mistru, oba dva najednou skončili. Prvně by bylo ikonicky, kdyby hráli spolu. Kdyby hrali Ligu Majesta, tak by to, to bylo úplně no. že brutál, to bylo něco neověřitelné, ale kdyby spolu nekončili, to by mi až tak jako, že nie. <laughs> to by mi už bylo asi jedno, ale kdyby hrali spolu Ligu Majesta, no, to by bylo hukot. Ne, kámo, to bylo šílený úplně, já, bych, já hrozně chci Ronáda v Paříži teďka, jsme si Dneska, dneska, dneska dával vědřený na Instagram, nevím, či si čítal, tak je dlhé, dlhé, dlhé. Jo, četl jsem to, ale tak to je jenom, že nejde do reálu a že tam nejde mm. letos, že se o tom spekuluje, mm. ale nezůstane v eventu, mu neprodlouží smlouvu, jo. Hlavně, či by on chce prodloužit, to je pro mě podstatné. To je taky otázka, A tak evidentně asi jo, když nechce odejít, že jo. No, nevím, co očekává jako sice, evidentně, ale. Evidentně asi jo, nevím, co očekává, možná si slibuje něco od Allegriho, na druhou stranu on, když tam zase sypne letos 40 gólů, jak je možný, že mu tu smlouvu zazdají, že jo. Nevím, zmluvu podle mě dají. Byli by blázni, kdyby mu to zmluvu nedávali. Ale on by byl blázon, kdyby ho podpísal. No, no, Ale podle mě se může úplně v klidu stát, že ji ani Ale zase je, je tam i taký další pohled, o kterom my často rozpráváme, ale nie až tak často. Co keď je prostě Ronaldo v tom turíne šťastný? No, to pravděpodobně je. že prostě, já ja vím, športové úspěchy pro Ronaldo jsou asi vždycky prvorady, ale fakt čo když mu ten Turín prostě tak nějako sadol a prostě cíky se tam dobré a možno i ta šatně, hoci nepodává ideálné výkony, je prostě v nějakém dobrom stave a fakt se mu tam báčí v tom taliansku, víš, že nemá dovol, odcháze, to možný. možno Pove si, OK, tak ligu majstrov už nevyhrám, stále jsem prostě král, největší, jaký kedy byl a je mi tu dobré, tak tu zůstanu, prostě nie je někde v upršanom Manchesteru, nie je někde v upršanom no Londýně, to... prostě je na severu ale proč ne v Paříži, víš? To no, jasné, jako Určitě ano, ale třeba pozorovat na to. Já bych třeba úplně chápal, proč se nechce vracet do Premier League. Úplně bych tomu rozuměl. Já v jeho případě bych už taky nešel. Jako reálně ne. Já bych nešel prostě asi. Já, já v jeho případě bych si vybral prostě tu Paříž, která má největší šanci na výhru v Lize mistrů a zároveň má jednodušší ligu, takže je větší šance, že tam bude sypat góly a prostě zlepší si Premier Premier League byl risk, či už z pohledu Ronalda nebo Messiho. Bale. Obrovský kámo. obrovský risk pro oba Kámo si představ, že a vůbec je nevím, to že, že Messi nechtěl. A prostě, nemohu říct, že, se, že by se to stalo, ale klidně by se mohlo stať, že prostě nějakému borcovi vyjde sezóna, dá tam 24 gólov, čo už je poměrně dost na Premier League hmm. a Ronaldo by dal 20. A teraz si povieš kokos hmm. a tu hen, nevím, vymyslím si Danny Inks dal 23, lebo mu to prostě ujelo. Že jako ja. by to vyzeralo, vieš, že hoci Ronaldo by mal velmi solidných 20 na Premier League, alebo koľko, ale někomu hmm. by to prostě ujelo a bol by lepší. Mm -hmm. To by mm -hmm. tiež jako... Jako no, na druhou stranu si řekne, že, že už mu bude 38. Ako že, jo, je ale víš, to... stále to, to Ronaldo, vieš, tam, tam se návěk no, no, jako nepozera. Ale to, knáleko, <laughs> to je ako... Takže, alebo Messi, si představ, že Messi prostě nemal najviac gólov v lige. A ah, že prostě, nevím, Jamie Vardy, prostě starý jak jako, víš, prostě by tam mal 25, víš, jako, to by... No, kámo, ale víš co, uh, víš, do, víš do měl nejvíc golů z lestru minulý rok? I na čo? Premier League, yes, měl více Vardy, No, ale on začal v januári páliť bomby, no. Jo, jakože bez měl více Vardy, to, že jsem to viděl, říkám, ty to je no, Stejně začal novou sezonu na lávce. Ale a Vardy dával gol. Jo, jo, a Vardy je pán, tak ráda to no. Takže, pojď, pojď tu čtyrku, já si zajdu pro pití okay. jenom. Oliver Kahn by zaviedol do futbalu platové stropy. Finančně trpia aj kluby. Konkurent Bayernu v Bundesliga Borussia Dortmund uhlásil za minulý rok stratu 72 milionů eur. V Nichučanom klesli príjmy o 150 miliónov. Podpísali sa potom najmä uzavreté štadióny, ale aj menej výnosné zmluvy s televíznymi spoločnosťami. Podle Kána je na diskutovať o zmenách vo futbale. Musíme nastaviť platové stropy. Uvažuje sa nad niekoľkými variantami, niektorí by sme mohli prevzít z amerických súťaží. Bayern patril dlhodobo k najstabilnejším klubom na svete, no Kahn priznal, že situácia sa pod náporom pandémie zhoršila. Po športovej stránke patríme k svetovej špičke, ale ekonomicky je úplne iná situácia jako 1. januára 2020. Dosiaľ sa mohol Bayern vždy spolíhat iba na svoje zdroje. Teraz však po dlouhé dobe sa veci zmenili. ok? Príjim z vysiacich práv budú nasledovať nasledujúce 4 roky menšie ako predtým. Príjmy zo vstupného a zápasov zrejme tiež. Preto musíme být inovativní a hľadať nové cesty. Je to pro nás výzva, protože chceme být naďalej medzi najlepšími. Uviedol niekdajší nemecký brankár. Uh, nevím, či si počul celú tú vetu, Jo, jo, mám sluchátko, že jsem slyšel úplně všechno. Musíme být inovativní. Uh, superliga. Musíme být inovativní, je přesně to, co jsem přesně chtěl povedať. Musíme být inovativní, Superliga. Uh -huh. Například. Superliga. <laughs> Nevrávím, yes, že v tom formátu, který byl představený, uh -huh. lebo vieme, určite vinem, určite určite vinem. víme. Určitě v jiném, určitě. uzavretý a tak dále, toto nechceme, ale chc, nechceme dávat peníze UEFA například velké poděly, čiže musíme být inovativní, je za mě velmi vtipné, jak to počujem od nějakého člověka s Bajernou Mníchov, který prostě odmítali Superligu, okay. A, já, který to nejvíc no, hejtěli. Uh, takže toto má tak jakože velmi rozosmělo. A jinak, co se týká uh, těch platových stropů, jakože uh, já v tom nevidím problém, ak klub prostě utráca veľa. Ale ona to musí mít následky a musí vědět, co si může dovolit. Jo, já ja, ja, ja nejsem pro ty platové stropy za mě. Hele, v momentě kdy si to můžeš dovolit, tak klidně, ať máš ty platy velký. Ale v momentě, kdy to dojebeš, jako to dojebali v Barceloně, tak za to platíš. Je, to prostě. tak. Já jsem těž prostě v futbalový klube je iba nějaká v úzovkách firma, podnik nějaký a musí si to strážit. Musí a vědět, co si můžu, co si nemůžu dovolit. To je celé. Tak jako vo světě podnikatelskou máš nějaké rizika, alebo niečo, aj tu vo futbale viem, pandémiu asi nikto nečakal, ani zavreté štadióny hmm. asi nikto nečakal, ale prostě vždy tam máš nejaké riziko, musíš mať nejaké rezervy a vieš, ako až můžeš manévrou, a s čím môžeš manévrovať, čo si môžeš a nemôžeš dovoliť. To je podľa mňa úplne jednoduché. Takže viem, že v Španielsku ten platový strop sa tam nejako mení podľa toho ako sa očekává, že ten klub na tom bude finančne, že on pozera dopredu a podľa toho ten platový strop nejako mení, hej. Uh, že prečo mm -hmm. mohli, alebo nemohli si ho podpísať. ale mm -hmm. aby to bylo nějak tvrdo nastavené, jako majú v některých tým, myslím, že v NHL je tvrdo nastavený, že môžu mať ročně, 100 milionů, alebo 70 na 58, alebo koľko, na platy, mi přijde trochu šílené, prečo by to tak malo být, keď si ten, ten klub může dovolit dávat více. Takže Zavrý. za mě nemuseli platové stropy, ale ty kluby se musí správať zodpovědně a musí vědět, co si môžu alebo nemůžu dovolit. OK, máš 180 na Kejna, tak ho koup, ale keď sa o dva roky budeš prostě v krachu, finančná fair play, alebo niečo, tak potom za to plať ty, lebo ty si prostě rozhadzoval a ty jsi nemyslel ekonomicky. Jo, jo, souhlasím úplně. Prostě každý je zodpovědný za svůj život a stejně tak i ty kluby, že jo, prostě... Když něco pokazí, tak prostě dělají. Je, je tam, je tam prostě vila pracovníků, a... veda šikovných lidí. Jo, jo, a za mě to je velmi nuda. Potom to by bylo, jak nevím, jak NHL, kdy je ten tým jednou vyhraje ligu a další rok je 18. No, právě do no mě to nevím mě to nepřijde, nevím mě se to nelíbí ten koncept hokejového mm. vůbec pohyblivé Hůbec, plato, platové stropy, ano to může být na základě nějaké finanční situace, ale vravím, za mě úplně nejlepší řešení je to, že rob si čo chceš, dávej tým hráčem kolko chceš dávej tým agentom kolko chceš ale v případě toho, že skrachuješ. Ako Barca, která rátala s so Superligou možnou, alebo s něčím, e, teraz musí předat svojho nejlepšího hráča historie, respektive nepředloží mu kontrakt, tak za to musíš nějak platiť. Je to tak, je to tak. HS Řím má náhradu za čeka Z Chelsea přišel tejmy Abraham. Uh, Abraham se upsal na pět sezon a do Londýna putuje suma 40 milionů euro Chelsea si pak ponechala obci na zpětné odkoupení fotbalisty, jejíž výše byla nastavena na 80 milionů euro uh, 23 letý Abraham dříve hostoval v Bristol City, Swansea a Astonville a do prvního týmu Chelsea patřil dva roky během nichž nastřel 30 bránek jeho pozice se rapidně změnila po příchodu Tomase Tuchela ten nedával, temu prakticky nedával žádný příležitosti a Abraham byl buď na lavičce, nebo často dokonce i na tribuně. Takhle. 40 mega je relativně dost, ale je mladý. A... Ako já jsem jinou částkou neočekával tým jeho. Ono jsem čakal, že kdyby jako šel někde do ně, něco... zahraničí, tak pojem si 30 a že v rámci premiéry 40. Právě. Já jsem taky právě očekával, že to bude třeba o 10 míň protože to nebylo v rámci Anglie. Já jsem očekával, když půjde do toho West Hamu, že to bude 40, ale tohle mě docela jako překvapilo, že to bylo 40 i pro zahraničí a pro, ty vole, pro Řím. To je hrozná raketa. Mm. To jsou o úplně neuvěřitelné peníze. A ty vole, ta obce, jako by vím, že 80 je hodně, že teďka se to může stát jako neakceptovatelný a nebo že to nevyužitelný takhle, ale ono se to může jako během dvou sezon velmi rychle změnit a ze strany Chelsea extrémně chytrý tah, nechá tam tu obci a Řím to asi prostě musel akceptovat. No. Mm. A tak čo, když dostane Řím 80 milionů za hráča? <laughs> to jo, ale vem si, vem si, že se rozstřílí třeba tak, jak Lukaku, víš? A najednou těch 80 by si řekl víc. Víš, jak to myslím. Že ono teďka se to může zdát jako prostě nevyužitelný, a je dost možný, že se to v životě nevyužije a prostě vůbec tahle částka nebude. Ale to věcí, je iba, iba ale... pro Chelsea, ano? Nezabudujeme na to. No jasně, je, jasně, je to jenom pro Chelsea. Jasně. O dva roky v Chelsea fakt to, to v jaké tam je situace. Možná fakt nebudu potřebovat útočníka a povědět si, OK, tak aj bychom za něho dali těch 80, lebo je fakt velmi dobrý, ale na čo, tam máme, já nevím, moc aj toho Lukaku, ale to je jedno koho, chápeš ma? Mm, mm, no, chápu, chápu. Ale, ale, každopádně určitě chválem za to Chelsea, uh, nebo to chování na tom přestupovém trhu se mu prostě Chelsea líbí a tohle je další z těch věcí. Ta klauzule je, je hodně vysoká, ale je to, jsou to takový menší zadní vrátka. Mm, Pro ně. To ano. Kdyby náhodou si něco zkazilo, například Lukaku neměl formu a Ibrahim totálně vystřelil byl nejlepší střelec A. To se asi nestane. Tak, no, mají ale... tam tu možnost. Asi se, no, no velká pravděpodobnost, že se to nestane, ale ale za mě je, je chytrý tam mít takovouhle klauzuli, protože nikdo nečekal, že můj sekín takhle vystřelí v Paříži. Mm. Stalo se. Víš, prostě jsou věci, které neočekáváš. A stále je hráčem Evertonu. Jo. můj sekín. Můj sekín, samozřejmě. On se týka to... Tak samozřejmě teď už tam ani nepůjde, že jo? Jako když jsme u toho jenom u toho kína, to prostě už když teďka koupili, víš, to už je zbytečný. No nevíš. určitě ano. Proč by tam šel? Už tady jsme vraveli, že ty koksoidi se na lavičku hlavně. On se tam nějakou no, nakonec predral a tak asi cizměsího cesta nebude, no. <laughs> <laughs> Kámo, kdyby poseděl mesího, tak je kráv. Uh, já jsem hmm. tak, tak uvažoval, už keď sme pri tých špekuláciách boli s tým Interom, takže prostě uh, právě do toho Interu. 21 ročný Talian, hmm. velmi kvalitný. 23. Moj second, myslím. Jo, sorry, aha. Už okay. príjem, tak to je ďalšie to meno. Viem, že už som tu rozprával o Weghorstovi, ale ten můj seken, ja. Talian z Evertonu, tam asi miesto nebude. respektive on tam asi nebude chcieť hrať. Tak prečo by nemohli ísť do Interu, no? Jako hmm. je to určitě zajímavá možnost, otázka je jeho hlava. No, no to, to, je, to nevádaj. je samozřejmě další věc, ale v Paríži mu to išlo velmi dobře. Čo se týká Tameyho... No jo, ale tam nebyl největší hvězda, víš, on je asi rozdíl, když tam hrají s Neymarem a s Mbappem. A pro, tak ani v Interu by asi nebyl, prostě nebyl malý největší sráč. asi. Ale bola by na něho I velká pozornost, největší, největší, Italian. Byla, kámo, a reálně, kdo je tam jako větší, nebo takhle, neříkám, že teďka je největší star, ale kdyby začal dávat góly, tak kdo by tam byl větší star, jako on? Maximálně Lautaro. Lautaro. Ale, ale Ken je Talian, proste, Talian retard, to tak akože no, ale viete, jako to myslím, že už tam má za sebou nějaké kauzy, čiže byl bol by takým lehkým terčom. Určitě by to tak bolo, no, prostě, A stále má iba 21, mm -hmm. obrovský talent, jo. Takže... Yes, yes, yes souhlasím. ale bolo by to, dávalo by to pre mě zmysel z pohľadu Interu aj trošku oživení toho útoku. Neťaha tam 30-ročného Weghorsta alebo niekoho, ale skúsiť práve nejaký mladší variant velmi by sa mi to páčilo. Asi viac ako keby mal ostávať ve Vertoně, hral by Ligu majstrov, to je dosť dôležité podľa mňa. A kto vie, čo by z neho bolo ďalší rok. Jeho agentom je Mino Rajola, vravím, mi, on je Talian, tak to Taliansko nejako dáva zmysel. Nejaký návrat do Juventusu asi nie, na to nebudú prachy. AC Milano a podobne, tam asi na to tiež nebudú prachy, ale ten Inter získali 115, tak možno si budú môcť dovoliť práve toho Moisekena. A čo týka toho témy o Ebrehema, tak ja som zvedavý na ďalšieho angličana v talianskej lige. Máme tam Smolinga, stopera, ale teraz tam príde originál útočník, tak som zvedavý, že ako sa presadí. Mm -hmm. Lebo Anglicko a Nemecko zjavne funguje, viť Bellingham, víc Sancho, ale kokos útočník, mm -hmm. či bude dávať góly, tak na to som strašne zvedavý. Já taky, ale budu mu hrozně přát, jakože fakt mi mu budu fandit, samozřejmě nejenom kvůli tomu, že ho trénuje Mourek, ale, ale i kdyby šel kamkoliv jinam, tak prostě určitě mu budu mega přát. Prostě, prostě Mourek ráno, musí mít toho drogbu v týme. Je to tak, Mourinho je připravený na tu novou sezonu, Inter oslabuje a je zřím, jde dál, koko se leží ten kádra a je zřím, tak si říkám, kurva Mourinho, často se navrchel. Ale nevadí, jak Oni tam zále nějakého no, útočníka Eldor Šomurudov. To je nějaký z Uzbeky, nějaký z, Uzbeky, z Uzbeky borec. Stál nějak celkom 17 milionů, ale keď se pozře na ten tým toho, toho AS Rín, tak Rui Patrici si ho v bráně. To je hrozný no, to je, to, dobré, to je dobrý. No, to, to bylo jako skvělý nákup, protože asi s Olsenom už začínat nechceli další sezónu. Potom ideme ďalej, stopery, mančiny, Ibanez, nová posila, OK, za Talanty to by šlo. A, a smalling, Ale je zraněný aktuálně. <laughs> a ďalej, koho tam mají? Spinazola, zraněný, Velká Škoda. Florenzi se jim vrátil? OK. Mm -hmm. Pelegrini, Ver... ako nemají to až také zlé. No kámo, tam nejhorší je ta ofenzíva, protože tam nikdo není, kámo. Tam je největší vzdámikytarian. Pedro. <laughs> no, právě. Ale mě vrátil se El, El má... no to, to asi nič. No tak to je, to je bomba. Máš tam El Sharavi, Mikitarian a Pedro. S tím, že Pedrovi s Mikitarianem je dohromady 70, tybo. A jaký má návrat ten El Sharavi, to by mě fakt zaujímalo. V tom má as Jeden gól, OK. A tak za Zaniolo už by mal být fit. Ne. OK, tak ten, ten, je, ten je hodně zajímavý, ale jakože ty krídla ten hrot, jako, no. jako, já jsem zvědavý, jak to tam poskládá. Tak no. mi na hrotě sám, Miki hrať bude asi. Miky hrať Zvě. bude na druhé straně, nevím, ten Pedro, možno pod nimi ten Zaniolo, Pellegrini s Diavarom, nebo s <laughs> Veretutom. No. Ale verím to, verím jim na Ligu Majstrov, pravdě. Jako já ja jim přeju na titul, protože Mourinho. Ale nevěřím na prvou štvorku? Já, já, ano. Hele, je tam mourek, tak asi jo. Mm -hmm, inak. Poď Jinak ne. Pojď, soul -share. Soul -share priznal, že v minulej sezóně Bruna herně preťažoval. Pozdravujeme tímto Solšera, který ještě aj v přípravném zápase za zatvorenými dverami poslal Bruna Fernandéša na posledných 30 minut. Je to vlastně správa z tohto týždňa, OK? Takže Solšter priznal, že v minulé sezóně preťažoval Bruna Fernandéša a už mu dal za dva zápasy 140 minút alebo koľko dohromady s tým, že v nedeľu hráme opäť. Portugálčan ko koncu sezóny strácal dých, čo sa oficiálně prejavilo na jeho výkonoch. Opäť pozdravujeme, keďže hrál ešte odvetu proti Granade, ktorú sme porazili 5-0 v prvom zápase. Bruno v minulom ročníku odohral v základnej zostave až 51 zápasov. <laughs> Do 7 duelov naskočil z lavičky náhradníkov. Solskjaer v rozhovore pre ESPN otvorene priznal, že sa možno až veľmi spoliehal na Fernandéša. Pokud ide o Bruna v minulé sezóne, možno jsem ho postavil až príliš často. Ale to len z důvodu, že to bylo pro nás nesmírně důležité. Teraz máme i dalších hráčů. Jesse Lingard je zpět. To je ten hráč, kterého on poslal v januári na hostování, lebo nehral vůbec. Je tu Jadon Sancho, Anthony Marcial je opět v poriadku. Vlastně byl v poriadku celou, celou minulou zim, zimu a aj leto a Donny toto leto dobre využil. Preto naskočil v prvom zápase Matič zbierať minuty a Donny presadil zápas celý na lavičke aj za stavu 4-1. To nám dáva oveľa viac možností, uvedol Ole, čím naznačil ďalšiu šancu pre holandského záložníka Donnyho van de Beka, ktorý by mohl byť v niektorých prípadoch vhodnou alternatívou za Bruna Fernandéša. Prepáčte moje vsúky, ale pre něj boli dosť na mieste. <laughs> Museli tam dajť, jako, Jakože... <laughs> Zajímalo by mě, jak Sancho nahradí Bruna, nebo jak ho nahradí Marcial, který tam byl i minulý rok, nebo Donny, který tam byl minulý rok, a nebo Ligaz, který tam byl minulý rok, kromě půlročního hostování, na který ho poslal Sam součer. No zajímavý, jakože, hele, mě vůbec nevadí, že Bruno hraje každý zápas, s tím jsem úplně v klidu, jenom prosím, ať nehraje takový zápasy, kdy jde úplně vohovno, například zápas, kdy vyhraješ pět A do odvety a on hraje v odvetě. Kámo, on tam narve Bruna a já, že vtf. Nebo ty ligový poháry a tyhle věci a FA Cupy, který stejně ve finále nikoho nezajímají, když všichni říkají, že jo. Tak prostě to ve finále každému jedno prostě zajímavá stejně jenom Liga a Liga mistrů. A tak ty kdyby aspoň v tyhle zápasy nehrál, ale mě je úplně jedno, jestli tam bude hrát Fandebek, Lingard, klidně i ten ale tam hraje, hlavně tam nehraje Bruno, odpočne no, právě. Si už možno v těch pozdějších fázách toho FA Cupu dáme tomu semifinále, OK, už tam jde o trofej, hrajeme. Mm. Ale Kokos mm -hmm. proti Granadě hraje odvetu, byla to Granada, alebo Sosieda 5-0 se vyhralo vonku, alebo kolko a on ještě ještě odvetu. Hmm. To je plne šialené. Takže 51 zápasov v základnej zostave. Pochybujem, že z tých 51 zápasov išiel dole viac ako 5 krát. A aj keď šiel, tak neviem, že to bolo skôr jako v 80. minúte. No, <laughs> Takže no. uvítáme tuto uvítame zmenu, že by Bruno trošku viacej rotoval. Hoci on to zdravím vydržal, vydržal aj stále s tým jeho, poviem to, aktívnym prístupom. Ale bylo to cítit, že yeah. hrá vela. Rovnako Markus Rashford, který posledné tři roky hraje jako blázon. Minulý rok všichni viděli, že prostě Chalan už nemůže, vždycky se za něco chytal, nohu, rameno, stehno za něco, kokos, ale on prostě aj tak nastoupil do každého zápasu. Vy... <laughs> jo, my jsme třeba vyhrávali 3-0 a ono tam prostě dal, no. na, na posledních třeba 20 minut, že, že ho šetří třeba. Kam si pamatuju, nevím s kým to bylo, kam on šetřil o Rashforda. Jsme vyhrávali 3-0. Nebo 3-0, tři, tři nebo 3-1. A on tam poslal na poslední asi 25 minut. A <laughs> říkám, kurva, proč když vedeme o tři góly. A ště, potom bolo? tak dopadne, že Rashford no. musí jít na operáciu a bude 3 měsíce out. Hmm. Takže... Asi tak, no. Veríme, že to osud nečaká Bruna Fernandeša ani Masona Greenwooda, který v 18. nebo 19. rokom taky že tento rok bude hrát hrozně veľa. Jednak protože je hrozně dobrý, ale <laughs> jednak protože ho proste solšer nebude rotovat. Hele, co je dobrý, tak těch variant je tam teďka fakt hodně. Když se budeme bavit o těch třech útočných postech a vynecháme Bruna, tak tam máš vlastně Marciala, Rashforda, Cavaniho, Greenwooda, Sancha. To máš pět variant a všich, všech A plus Pogba na krídle. Velmi základ. dobré tam hrává z ľávého křídla. Jo, plus Pogba na křídle. To máš prostě šest variant, že v topu. Plus tam máš ještě takový toho se s Matou, dobrý, tak ty už moc nepočítám, jakoby a těch variant je tam prostě hrozně moc, že on ať už bude chtít nebo nebude chtít, tak je bude muset točit ty hráče, bude muset je točit. Solskjaer. Víš, že nenechá prostě Sancha půl roku nehrát. Ani Greenwooda, Takže tyhle hráče už bude muset točit. S tím Brunem jsem trochu skeptičtější, tam to ale tam to asi točit nebude, ale ty aspoň snad občas by třeba Lingard tam mohl dostat šanci. No. Aspoň těch pohároch. No, a ale po Trinula nebo zastavu si a aspoň stáhnout Například. Takže, Takže, to by bylo velmi pekné, ale <coughs> uvidím. Já popravdě tomu neverím, ale jako, dobre si to priznal, ale snad tak bude, a i tak bude konať. Já ja nevrátím Bruno je kľúčový hráč, prostě pre nás je Bruno ako býval Messi pre Barcelonu, ale Ronaldo je teraz pre Juventus, že fakt musí dát každý zápas. Hmm. Povím to nebo prostě in, alebo debrujné presity, že tiež, keď je fit tak hrá, ale prostě musíme ho vegt dať aj dole a musíme vedieť vyhrať zápas, který je už aj tak rozhodnutý bez něho tyto tieto odvety, akože ako z 5-0, ty tam dáš Bruna, lebo sa bojíš o výsledok, nebo musíš vyhrať 10. <laughs> to sú, to <laughs> neskutečné voloviny. kdyby ja, ja, keby ja. tam dal Juana Matu, tak ešte vyhráme 2-0, lebo tam dá Borec priamého kopu 1, potom sice tam bude pochodovat, ja. pochodovať, ale vyhrá sa 1-0 a prostě chill, pohoda. A Bruno môže váľať niekde šunky v Manchesteri a henty borci nechci lietajú kokos do Španělska někde 3 hodiny, ale Bruno nemusí ani létať, no, ale tak. No jo. Sou šeroviny. Je to tak? No a nezapomínal bych ani na našeho kámoše Páju. Aha, teda už se tuži No, tak je to téma United, tak můžem. Pája, první zápas, 4 asistence. Připomínám, žádný hráč umnej nikdy nedal 4 asistence. Já připomínám, že je to, že v dal víc asistencí za jeden zápas, jako za celou minulou sezonu. <kým> Takže nevím, či byl až taky dobrý sezonu. sezónu. Byl výborný, uh -huh. vynikající pája. Uh -huh. Takže, ne, já jsem, já jsem zdravý. protože kámo na euro jak hrál, on hrál jak úplný bůh na euro, ale že to bylo prostě, že i ten zápas, co prohrál, jestli teďka nepamatuju, s kým vypadli, kámo, on prostě, asi jo kámo, ale on co tam rozdával zápasy, to byl úplně jiný svět, já jsem z něho byl úplně mimo, takže, No, takhle, hele, teďka tam má i víc hráčů, kterým to může, jakoby, kterým to může rozdat a který jsou schopní to zakončit a pro mě prostě vole je rok tam má těch takže... hráčů. Jo, jako by měl, ale myslím si, že teď, teď, je tam jako víc hráčů, který, jsou schopní, který jsou schopní prostě dávat gola a být produktivní, no. mm. doufám, já jsem skeptický, doufám, to, či... že... u mě se nic Ne, aby jsem si jeho výkon ne... proti neužil, užil, fakt bol top. Klobuk dole. Ale za mě po tých 5 či 4 rokoch jeden zápas u něho neurobil absolútne Ale nemáš jeden zápas Ale, je Ale píči. máš jeden zápas. Ka Len to, čo som ti povedal. Srčil, za jeden zápas dal viac asistencí, ako za celý minulý rok. Jo, kámo, ale ty vole tak a hra, a hrál, taky víc jakoby uprostřed, že jo? Když se podíváš jako na třeba na nějaký, nějaký jiný hráče, který hrajou jakoby hloubš. A dobrý, teďka hrál teda na křídle na zápas. No. Ale a nemá víc, jak v minulý sezóně měl pět asistentů. Premier League. Tak. No, v Premier League. Ne, nemá. Ale měl, to teďka na to koukám, celkově měl 8. Tak... Celkově měl 8 v Premier League 5. Určitě. Určitě nebo já jsem 100%. viděl právě, že 20... nějaké tyto obrázky, že vlastně teraz to dorovnalo. Tak se ospredlňujeme. Tak, 26 zápasů, 3 góly, 5 asistencí, což není jako nic v topu, Tak to je hodně, to je, tak to je jako, že není vůbec hodně v topu, kámo. No není to v topu, ale furt jako je jakoby jednoho z defenzivních záložníků, víš co. A celý se to točí, celý se to točí okolo Bruna, že jo. Tak ale to už, proč se to točí okolo Bruna, víš protože je produktivní, ale taky i kvůli tomu, že hraje na té desíce, jo? Víš co, když si na začátku on byl, tak i když se bavím o Pogbovi, jo? tak kámo na začátku měl, nebo měl tady sezónu, kde měl Mal... 6 gólů a 13, 6 gólů, 13 asistencí. Sezóna tady další. Ale v rámci Premier League měl 6 plus 13? No v rámci Premier League měl 6 plus 10 a další sezónu 13 plus 9. Čistě Premier League. 13 plus 9 mal v tom období, kdy vlastně Mourinho středal soušera a on tam mal také zápasy, že 2 plus 0, 0 plus 2 a to je období dvoch měsíců a potom zase upadal do průměru. Kámo, píčovina úplně. To máš, to máš úplně s každým hráčem, není jakože... když ti to... nehraje top úplně všechny zápasy. Vůbec nikdo, kámo. To bys mohl kritizovat i, i Lukaka, i Ronalda, že měli prostě hluchý místa a tak dále. Kámo, když ti střední záložník dá... 13 plus 9 v Lize. A v rám, to bylo v rámci měsíce to, a toho, To je jedno, ale máš 22 kanadských bodů za sezónu. Tohle měl Lampard vole v dobách největší slávy, víš co? A to hrál ofenzivnější pozici. Takže ono, já neříkám tím ty vole, že že je nejvíc úplně produktivní a tak ale ta kritika na ně je brutálně přehnaná protože kdyby tohle měl kdokoliv jiný on dobrý, když to srovnáš s Brunem tak je to špatný, ale srovnej to s kýmkoliv jiným srovnej to s Crossem, ten nedal 13 gólů za celou kariéru v Reálu vole. a hrajou stejnou pozici, naopak Kroos hraje ještě výš a srovnej to jakoby s tímhle za 9 moment... zápasů mal 8 plus 5 mm -hmm. z těch 13 plus 9 mm -hmm. to je strašně veda a vravím, to bylo no, yeah, to nejúspěšnější yeah. období a potom už tam nebylo nic dohromady. Fakt, to byly dva měsíce úplně v tope, ale potom tam byly... Boli... Ne, za mě ne. Já si stále stojím za tím, že ten rok byl asi nejlepší v jeho drese, ale že to je prostě málo. Kam ale stejně, na středního záležníka. A tady, i kdyby i, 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 i těch 6-10, je prostě raketa, 16 kanadských bodů. Kdo to má? To má prostě Kevin, Bruno, OK. A kdo to má dál ze středních záležníků? Nebavím se o desítkách, ale o středních záležnících. Kam, když se koukneš na, na čísla všech těch hráčů, to je jedno, vole. Uh, Modrič, Cross, uh... no, nevím, teďka mi to na někdo nenapadá, ale prostě klasický jakoby střední záležnice. Ok, to je produktivita. Který... A potom je například u Modriča, který není produktivní, a například nikdy nebyl mm -hmm. produktivní ani i Něsta, a Pogba ho v tomto štýle jakože preští totálně, ale potom jsou mm. tu něco také, že výkony, když si produktivní a tam prostě jednoducho Pogba nie je konzistentní a ostatní hráči jsou není konzistentní. konzistentní. Hele, není konzistentní, ale má zápasy, kde hraje úplně výborně a nemusí mít asistence. To, a to určitě ano, ale kolik je opačných zápasů, které jiní hráči nemají? Jak to začne rozhazovat no, určitě, má zápas, a... určitě má zápas, určitě má zápas. to nemůžem. Ale, no, ale tohle je přesně to, kamo. Tohle je přesně to. On, on začne rozhazovat rukama, ale to neznamená, že o 10 stupňů. Já vím, jako určitě ne, ale za mě má tam strašně velké. Ale, ale za mě, si ostatní hráči, za mě je to prostě standard. jenom víc vidět, protože když modryč zahraje špatně, tak si to ani nevšimneš, protože je to ty vole hodný kluk s účesem, že by si ani nevšiml kdyby si šel po ulici a je hodnej, nerozhazuje rukami, dělá problémy, takže si prostě ani nevšimneš, když hraje špatně. Ale u Pogba zahraje zápas špatně a okamžitě to víš, protože vole má modrou svítivou hlavu a dvakrát tam má rukou, protože je nasraný, vole. A okamžitě je to samozřejmě, že to vidíš. A ta jeho sebeprezentace je špatná, ale výkonnostně není o nic horší než. A vím, že s tím lidi nebudou souhlasit, protože prostě není to. Je to, je to prostě míň, nebo u toho modriče je to míň vidět, například. A nejenom a ne u modriče, ale u 95% dalších hráčů. Prostě když pogba ti zahraje špatně, tak to hned víš, že on prostě je totálně jako výstřední v tomhle. Hmm. To je jako, jenom můj... Šťastný protože... Určitě nějaký, nějaký má, a i tak já si stále stojím za tím, že za mě to je velmi málo. Já si, no, já vím, já vím. Já si právě myslím, jako, že ne, protože za, za, mě, za mě, právě tyhle věci jsou extrémně jako důležitý. Kámo, i, i Neymar, to je podobný případ. On je brutálně, vole, hejtovaný za to, že tam třeba nepodává takový výkony v Paříži a tak kámo, ale já když ho vidím hrát, ten borec je úplně jinde, ale že to je úplný král, kámo. To znamená vraví statistiky. No, jako jo, ale za pokbu taky versus ostatní střední záležnice. Z Neymara hraje v prospektu, že je stále zraněný v, péře. Uh, v PŠ. Jo, jo, souhlasím, ale, ale i tak on je, on je zraněný a hraje 19 zápasů a v nich no, dá 18 a zápasů. Takže že on zraněný, ale prostě když hraje, tak hraje dobře, no právě právě no, ale, ale taky je věčně jako většině Tam jde hlavně význam, o to, že je pro mě teatrální věci v případě No jasně, určitě určitě, tak jako samozřejmě o ty teatrální, ale i co se týče i co se týče výkonnosti, taky jako by na něj na něj šla jako kritika, tak, ale tam je to Tam je to hlavně tímto způsobené. Čo vadí samozřejmě hmm. mě? ale zase nedovolím no si si jeho výko výko akože je. tie výkony jeho, pretože fakt je geniálny futbalista, ale tie teatrálnosti mu akože dosť uberajú na popularite a potom na tom všetkom. Čo týka Pogbu, ja. Yeah. za mňa, mňa jedným zápasom so štyrmi asistenciami absolútne nenamotá a o zápas se so štyrmi asistenciami mňa nenamotá vlastne jeden zápas s top výkonom. Já prostě musím mať viacej. Hej, víš co, víš co by sme mohli udělat? No. Uděláme si statistiku jo, na tuhle sezónu a, a zajímá mě, jaký bude výsledek na konci sezóny. Hele, budeme si psát každý Pogbu výkon a budeme ho společně hodnotit, aby jsme se nějak zhodli. Dobré. Dáme top, průměr, Dobré. špatný. A, a, a reálně mě zajímá, jaký bude výsledek na konci, protože to budeme hodnotit vždycky po tom zápase. Okay. A, a, víš, a nemáš to v emocích v tom, že zahrál pětkrát špatně, takže hrál půl roku špatně. Mm, to se mi páči, to je to velmi dobré. A doufám, že tam bude vela těch topů, jako bylo po prvním zápase. Takže může si písat, že první zápas určitě top. Doufám, že tak to bude, ale já prostě s jako už velakrát prezentujem, Mně to prostě nereže. Ale mm -hmm. tak prvý zápas mm -hmm. určitě top, tam, tam velmi je o čem, já ja jsem to uznal na Instagrame všade, protože já ja nemám problém ho pochválit, mně jde vždycky skoro o to, že čo bude o mesiac a čo bude v dohodobom horizonte. Při Pogbovi mm -hmm. to platí zvlášť, protože já ja, ja, yes. ja vrávím stále, já ja jsem si Pogbu užil fakty ty dva mesiace v sezóně 18-19, který jsem bol z něho unesený, možno ještě nějakých pár měsíců, týždňů, okamihů, kdy byl fakt brutálny, ale velmi veľakrát prostě nevynikal a zapadl do toho průměru, který tam okolo seba mal, protože mal. Mm. Mm -hmm. Teraz snáď bude v tom tope, který má okolo seba. snáť. Uvidíme, uvidíme. Ale to na tohle jsem zhrávěj, jak to bude. Musíme si to fakt psát. Kam si to, kam si to budeš psát? Do mobilu? Mm, do mobilu je dobré asi. Se, jo, já si udělám na to nové poznámky, protože mě fakt zajímá, jak to bude na konci sezóny. No, uvidíme. A každopádně... Mbappé prý není v Paříži spokojený a chce odejít. Kylian Mbappé nehodlá prodloužit smlouvu s francouzským velkoklubem, která vyprší 30. června 2022. To znamená, že po tomto datu bude moci z klubu odejít zdarma. Informoval o tom španělský deník Marka s odkazem na důvěryhodné klubové zdroje. Není tajemstvím, že 22-letý útočník je ve spojení s Real Madrid, který za francouze údajně nabízí 120 milionů euro. Před dvěma týdny se Paříž pokusilo prodloužit Mbappého smlouvu na dalších 6 let s platem podobným Neymarovi. K dohodě však nedošlo. Mbappé odmítá návrh podepsat a nevypadá to, že by se tak v nejbližší době mělo stát. Na druhé straně Real Madrid má v současné době takovou finanční sílu, že dokáže Mbappému předložit zajímavou nabídku. Nakonec to bude o tom, jaká bude, argument, jaká bude argumentace Florentina Pereze, aby přesvědčil katarského šejka El Kelaifiho, z nejvyššího patra kanceláře pařížského klubu, napsala Marka. Překvapilo by mě, kdyby Mbappé odešel už teďka, já si myslím, že dohraje tu sezónu a potom do toho reálu asi půjde, ale překvapilo by mě, kdyby, kdyby šel už jako teďka. Mě by totiž překvapilo. A byl by blázen. Byl by blázen, protože bylo by blázen i PSG asi, protože ich cílem je urvať Ligu majstru. Yeah. Neurovadíu s Mbappem a Neymarom a Messim je prostě fail. No to ten je obrovský fail. To, to, jako Mimochodom nezávidím prácu Početinovi. Ježiš, ten, to bude mi no hrozný teďka, to... Ten když nevyhraje Ligu jak je v píči a když ji vyhraje, tak si řeknou no, stejně prostě měl vyhrát. situácia velmi, kterou nechceš, ale vravím, že asi pro že je lepší risknout to vyhrát s Mbappem, potom odjít je zadarmo, ale vyhrát tu Ligu majstrov, ako ho predávať teraz a vzdát sa, nehovorím, že úplne šanci na výhru Ligy Majestá, pretože <laughs> aj keď Mbappé odíde, tak stále tam môže prísť ďalší hráč a stále tam majú toho Icardiho, na ktorého sa úplne zabúda, ale prostě porec goly dáva. Hej. <laughs> Takže stále to vega nejako zachrániť, aj v prípade, keby Mbappé odišiel, ta šanca bude veľmi veľká a stále budú najväčší favoriti. Ale asi by som to ja riskol s tým Mbappém jeden rok. A myslím, že aj Mbappé samotný by to asi rád riskoval že prostě OK, možno už aj teraz mi z toho Realu, ale kokos přišel Messi, si s ním zahrám, vyhrám Ligu Maestro a odídem. Že dává mi z každého pohľadu, okrem pohľadu Realu Madrid zmysel ostať. A keď vím, že za Bapeho by získalo teraz pojem to 120, 100 nevím koľko, a na rok nezíska hm. nič, čo bude jakože dosť velký fail, keďže za něho zaplatili nějakých 160 milionů vtedy Monaku. No to je jako jo, no. Ale já si myslím, že se jim to jako vrátilo herně. Prostě, to určitě že... ano. A vyhrali by, těmávý, by tu ligu majstrů. Horší bude, když u něj kámo. Tak, tak no to, to je bude velký průse, protože jim odjde Bape, s kterým ligu majstro a odjde jim zadarmo. <laughs> no a přijde Ronaldo zadarmo. Takže to No ale i tak prostě. Ronaldo přijde zadarmo, ale Bape ho mohli speněžit za 120. Jo, souhlasím, souhlasím, no. Teraz aký risk zvolíš? Či riskneš to, že možná z Ligu majstrov nevyhráš, riskneš Mbappého v týme a tiež tu Ligu majstrov možná nevyhráš? Já bych nevyhráš. Si to prostě ho nechal, kámo, jako určitě, že prostě Paříž tu Ligu mistru nikdy nevyhráli a kdy budou mít větší šanci. Já si to těž myslím. maximálně příští rok, až přijde Ronaldo. já si to těž myslím. Takže asi, asi to stojí za ten risk nechat Mbappého a pokusit se urvat Ligu majstru. A hlavně, furt je šance, že si ty hráči brutálně sednou i lidsky. A že budou si ostať. A jo, a bude chtít ostat. To prostě je šance. To neznamená, že když ne nepodepíše, že na milion procent to odejde. Je třeba 90% šance, že odejde, ale furt tam máš těch 10% a podle mě to stojí za ten risk. Zvlášť, když prostě můžeš s ním vyhrát tu ligu mistrů. A hraje vedat a Messi. Přesně tak. Uvidíme, ale za mě Real Madrid je cesta. <laughs> je to tak. Šaka predlžil zmluvu s Arzenalom. V týme bude působit až do 30. júna 2024. Předložení zmluvy zo so strany 28-ročného hráča je miernym překvapením, Média už ho spájali s odchodem do AS Rím. Záujem mal o neho trenér Jose Mourinho. Šaka pôsobí v londýnském klube od roku 2016, předtím hral 4 sezóny za Gladbach. Profesionálnu kariéru odštartoval v FC Bazilej. Vzhledem na tu situaci v zálohe a vzhledem na to, že asi toho nevěš a teda nekupuju, asi správné rozhodnutí, protože. kto by jim tam dal v zálohe? keď když šaka. No tak pokud nepřijde, neveš, tak je to jasný, ale tam šlo jenom o to, oni ho i chtěli prodat, ale to co jsem četl, tak se nedohodli prostě na finančních podmínkách a v ten moment jim to nedávalo smysl, tak si ho radši nechali. Protože šakou post reálně tam nemají takého hráče, který by ho vedel zahrať, podle mě. No ten, tam se bavilo o tom Nevešovi, ale prostě nechceš prodávat čaku za 20 a kupovat Neveše no, zapadne. No, no právě a já co jsem viděl jakože šaka tam je dosť úlohou, má takovou dost zaujímavou úlohu, to mám ale chodí na tu levou stranu, rozdává tam pasy, otvára všetky akcie, takže možno už aj si fanouškovia prijali, aby ta éra e toho šaku skončila, ale reálně ten šak je mňa víc nenávidený, jako, jako zlý, ale já ja často vravím, že někdy nějaká éra už musí skončit, která možná není úplně nejlepší, ale nie je, ani je velmi úspěšná. Toto je možno ten případ, ale na druhou stranu, yeah. když neprichádza nevěř, ani žádná náhrada, tak reálně Šaka tam je asi aktuálně nejlepší hrající střední záložník. A nerátáme tam je Smitha a je Odegaard, který tam prestupuje. Úplne yeah. Hej, takže partej je úplně mimo. Takže ak se bavíme o Šakovi, tak potom, co s partejom? čo s Elnenim, Tykoxo a s dalšími hráčmi. Hmm. Takže pff, nevím, či Šaka by mal být první ten, který by odcházel z Arsenalu. No, za mě i po těch výkonech na EURU taky tam ukázal, že dokáže zahrát velmi dobře. A pokud bychom se bavili o tom, že Arsenal má ambice na Ligu mistrů, OK, asi bych ho tam jako nechtěl, ale podle mě úplně jako v pohodě. Arsenal bude se snažit bojovat o Evropskou ligu. A tam si myslím, že, že, prostě je šaka jako dostatečná. Mm -hmm. Hlavně fakt, keď a nemají šaka... prostě reálně lepší no, to no, není lepší velmi varianty. Na, na, vyslovně na šakopost. post. Protože výlog je modiš, no, ale výlog nebyl šakopost. post. Uh, Párty nie je post. Uh, ani Odegar, který príkaj, nie je šakou post. Nikdy tam nie je post. Jedině Elneny, je ale tak jakože uh, vyberat si mezi nimi dvoma asi tak dáváš Old way šaka. Co Takže když nemohli přivést to kvalitnější alternativu kvalitnějšího hráča, lepšího, pojím takého defenzivního playmakera, tak logický krok ho tam nechať. Vím, že fanočky nám ho nemají radi. A že tiež by se této éry chceli zbavit, ale no nedá se, no. moc na výběr. Uh, většina španělských klubů schválila dohodu s fondem, proti níž jsou Real a Barça. Pro dohodu s investičním fondem CVC hlasovalo 38 ze 42 klubů. Dohoda by měla dvěma nejvyšším soutěžím přinést 2,7 miliardy euro. Vedení Ligy a CVC umožnili čtyřem klubům, které hlasovali proti, neúčastnit se transakce. Nezískají tak podíl z okamžité finanční injekce ani z budoucích zisků. Vedle obou klubů. Se proti dohodě stavil také Atletik, čtvrtý klub není znám. Zástupci Realu a Barcelony tvrdili, že ačkoliv by smlouva představovala pro příští tři roky důležitou finanční pomoc, z dlouhodobého hlediska by mohla poškodit jejich vysílací práva, protože by je zavázala na dalších 50 let. Oba kluby také uvedly, že v případě schválení dohody na valném schromáždění podniknou proti představitelům ligy a CVC právní kroky jako podepsat něco na 50 let v dnešní době. Pff. Velká odvaha, velmi velká odvaha. A hlavně, co a... jsme čítali, tak Real a my jsme se o tom dozbavili v tom podcastu o Barceloně a tam jsme právě řešili, že vraj by v dlouhodobém horizontě Real a přišli o 800 milionů. Vraj. Mm -hmm. mm. <laughs> Takže. <To je> roz. <laughs> Takže. Nevím, ale za na druhou stranu, že vraj, by podpisali tuto dohodu, tak Messi by ostal. Ak by to podpísala Barca teda. Jo takhle, a počkej, a oni to jako nepodepíšou a nedostanou ty peníze, jo? No oni to nepodpísali a tím pádom Messi ho nemohli podpísať. Nevím, že kdyby to podpísali, či by jim ten Tebas dal nějakou výjimku, ale tam se vravilo no, o tom, že by mali dostat nějakou okamžitou injekciu a možno ta by umožnila podpísať Messiho, nevím nějak, ale boli špekulácie, že vraj, ak by Barca prístupila na tento krok, tak by jim toho Messiho tam dovolili jakože Jo, Hele, takže jestli to chápu správně, tak vysílací práva budou mít všechny kluby, kromě Barcelony, Realu, Bilba a ještě jednou neznámý klub. Tak to bude skoro jinak, že mě tam bude muset být nějaká zhoda buď všetkých, alebo nějaké většiny, alebo něčeho takého. Ale tak nemůžou odvysílat jejich vysílací práva, když za to nedostanou peníze. Že? A to já. myslím, že se týká nějakých marketingových věcí spojených s, tím tým klubem, alebo něco také tam je prostě. Mm -hmm, mm -hmm. uh, mm. Nějak detailně jsme to už ani nerozobrali, že či, to, to musí yeah. podpísať všetci, alebo nemusí všetci, ale podstata byla ta, yeah. že kdyby by to Barsa podpísala, tak vlastně Laporta by zřejmě zachránil Messiho v Barceloně. Okay. Ale podpíš okay. něco na 50 no, rokov. Zajímavý. No tak to by bylo blázen, ty vole. Na no druhou stranu v Barceloně by na to zase zapomněli. By tam byl někdo jiný, kdo by to dojebal. To je asi pravda. Víš, že jako teďka se taky nebude moc uh, úplně, úplně řešit, že... Uh, že... No bude se řešit, že to dojebal Bartomeu a to minulý vedení a tak, ale pokud to pokud to Barsa, nebo pokud to Laporta nenapraví, tak se to stejně schytá bídu, No, už ho schytává dost velkou. <laughs> no. Protože ty musíš no. vědět, že máš nějaký platový strop v lige a musíš vědět už v apríli, že čo musíš urobit, aby si toho Messiho zachránil. Respektive musíš vědět, že si asi toho Messiho nebudeš moc dovolit. A ne naťahovať všetkých fanúšikov do augusta, že Messi ostane a potom zrazu vyhlásí z ničoho nic z že Messi ide preč. Nech mi, nech mi člověk nedospráva, že Laporta nevedel, jaká uh, aká je finančná situácia, že existuje platový strop, který se odvíja od budúcich príjmov a aktuálnej finančnej situácie a že nevedel, že si může môže znížiť kontrakt o 50% a že prostě nevedel, hmm. že na to nemá. A, to hmm. fakt nevěděl taky riadný No on krétan, počítal s tím, amakar. že pro... ne, já si myslím, že on reálně počítal s tím, že prostě odejdou ty hráči. Hmm, tak to bylo potom velmi naivné. prostě prodá protože hmm. aj my jsme věděli, a to nejsme žádní prezidenti klubů, že hráčov jako Kutiño, Umtiti, Griezmann, nikto příčetný nekoupí. To ti prostě zdravý rozum nedá. Trušit? Prostě. By the way, cením Pikého za to, jak si snížil ten plat a vlastně díky hmm. němu uh, se mohli i registrovat i noví hráči. To jakože respekt, respekt pro Pikého a zároveň velmi chytrý krok, protože on už je starší. Je to Španěl nebo je to Katalánec a bude chtít podle mě do budoucna dělat v nějaký vyšší pozici. Ani bych se nedělal, kdyby to byl jednou prezident klubu, zrovna PIKE. Takže si tímhle dělá hezkou půdu pro práci. Oni mu to nějak vrátí, že jeho kariéra už končí. Oni mu to nějak vrátí. Přesně, oni mu to vrátí. Jako je to, takhle, já, už na, já už na tyhle věci prostě koukám jinak. No. To je, to je prostě, já už na to nekoukám jako, že to je hezký krok, jakože je, určitě, to stopro. Ale zároveň to vidím jako velmi chytrý tak do budoucna, i když i je jasný, že jeho kariéra fotbalová už to nejlepší má prostě za sebou, žádný úplně brutální úspěch neudělá. Takže to udělal velmi chytře, aby si pomohl do té kariéry, která, která bude následovat. No. A jako, ale ty mě jsem, jako já aspoň, povědat, že kdyby si ten plat neznížil, že by tu práci v Barceloně nemal. Protože podle mě on nemá, ne, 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 tak ne, to čítark. určitě. Jo, on by měl tak i tak, ale takhle bude mít úplně kámo, jeho budou milovat. No právě. Všechno. Protože tohle je věc, kterou si lidi budou pamatovat do konce Užite, života. No, že prostě Piqué si znižil plat, uh, aby, aby zachránil, zachránil klub, vlastně. klub Aby zachránil podpísal depaj za Guerom, Jo. jo. Například. Yes, yes. A to už nějaké politické body, pojďme to rovno politické body, asi Piqué mu nahrá. Je to tak. No a že hodně, <laughs> hodně velký, protože na tohle se hraje hrozně asi moc tak. Hmm. Na debuci Počkej. bude musieť počkať. Sergio Ramosa na trávniku tak skoro neuvidíme. Sergio Ramos zaznamená debut vo francúzskom klube Paris Saint-Germain až v septembri. PSG o tom informoval v piatkom oficiálnom vyhlásení s tým, že se tak stane až po úplnom doliečení zraněného lídka. Bývalý dlhoročný kapitán Realu Madrid sa do hry dostane s najväčšou pravděpodobností až po repreprestávke. Nastúpiť by teda mohol 11. septembra v domácom súboji Ligue 1 proti Nováčikovi z Clermontu. 35 ročný Ramos, ktorý počas kariéry vyhral Euro a je Ligu majstrov, majstrova sveta, podpísal z jako ako voľný hráč novú dvojročnou zmluvu. Jdem dál. Jo, prostě Ramos zranený, mm. uzdraví sa. A bude v klidu, takže nič špeciálne, nič čemu by sme sa nejako špeciálne museli venovať. Uh, asi stále yes. sa len môžeme na to, keď uvidíme Messiho, Neymara a Mbappého spolu. Ramos vzadu bude taký, že bombónik. <laughs> Je to tak, je to tak. Já se těším na toho Hakimiho, který teďka sice není hlavní téma, ale taky to o něm částečně je. Hakimiho v Interu Milan nahradí nizozemský obránce Dumfries. Dumfries má v Interu připravenou pětiletou smlouvu. Italský klub za něj Eidhovenu zaplatí 12 milionů euro. Další 2,5 milionů euro může Eidhoven inkasovat při splnění určitých podmínek. Rodák z Rotterdamu Dumfries působil v Eidhovenu od roku 2018. V národním týmu odehrál 23 zápasů, včetně všech čtyřech duelů na letošní mistrovství Evropy, kdy Nizozemsko vypadlo v osmi finále po porážce 0-2 s českým týmem. Skvělá cena, zajímavá posila, za mě super. Jakože za tu cenu je to za mě luxus. Viděl jsem ho teda hrát jenom na euro, nevím, jak je na tom z dlouhodobého hlediska, ale za tu cenu, podle toho, co jsem viděl na euro, tak je to krádež. Keď bude hrát tak jako na euro, tak získali... Tak je to totální krádež. <laughs> to krádež. A ano, Hakimi bude bolet, ale možná nebude bolit až tak, jako jsme očekávali keď preniesie fakt výkony výkony z holandska, jo. Samozřejmě. Nebo to prime, furt, neb... furt Hakimi lepší, furt, furt je Hakimi. lepší. Ale je to velmi blízké tomu, čo očekávám od krajného wingbacka a hráče, který vyhrál titul a má ambície za nějaké, pojem to v Lige mistrů alebo v ligě. Uh, takže keď to bude Dumfries z Eura, tak poviem si OK, Hakimi zamrzí, ale s tím se dá to, s tím se dá pracovat. Není to žiadny Uh, povím to Zapakosta, nie je to Darmian, nie je to ani Dalot, ani nič podobné. Je to fakt výborný hráč za 12,5 mega. Pff, prečo nie? Here we go, ideme na to. Uh, takže uh -huh. z tohto pohľadu by teoreticky ta Hakimiho akože, neúčastíme, nemusela až tak bolieť. Uh, skôr asi teraz budú bolieť viac tělu kakové góly, Aspoň podle mě tak zatím vyzerá. Podle mě taky. Mě... zatím taky, ono záleží ještě, koho přeberu, ale zatím, zatím to tak vypadá. Protože Dumfries, ako nikdo nikto nenahradí Hakimiho, nikto nikdy. Prostě lepší na tomto poste nie je hráč. Ale Dumfries je, povím to, velmi blízko, a teda bude predvádzať to, čo na eure. Ale nahradiť Lukaku a vo finančnej situácii Interu je skoro až nemožné. To by dokázali nahradit no, možnou nějakým imobilem zadarmo, keby bylo, alebo něco takéto. Ale kámo, víš co, otázka, jak by na tom Lukaku byl teďka prostě. No, víš, teďka se mu dařilo ty dva roky, ale bylo to prostě pod kontem. Jak moc dal, byl by tak suverénní To, to se nedozvíme, ale budeme to hodnotit, jako hrál rok předtím a bylo to pod kontem. Jo. Ale to se nedozvíme, víš. No to jo. Ja no. Toto ja tam to možno trošku smutné, ale vlastne všetci budú hovorit že či nahradil alebo nenahradil Lukaku a už za jaký okolnosti tam bol ten Lukaku, no, to už bude tým ľuďom aj všetkým úplne jedno. Či tam bol konte, mhm. nebol konte, či tam bol hakimi, nebol hakimi, ten a ten a ten. Je to jedno. prostě Lukaku jo, tam dal třepně 30 gólov a ty si dal iba 15, tak choď do prdele proste. No, já ja myslím, že Lukaku dal 21 v No, 20. tak dohromady dajme tomu, že dal 30. Neviem, koľko ich dal, je to jedno. prostě dali jich tam dost veľa. Takže uvidíme, ako nahradia. A jinak Hakimi v P, že to je celkom hukot, čo si budeme rozprávať. Ak hovoríme o útočných zbraniach, že Messi, Neymar, Bape, Icardi, Di Maria, tak nezabúdajme na Hakimiho, ktorý sice je obranca, ale vôbec ma neprekvapí, keď dá 7 gólov v Ligue 1 len. Takže... Ja takže myslím, tomu, tak... Jaké já si myslím, že bude mít spíš raketu asistencí, kámo. Já si nemyslím, že bude mít zas tak moc gólů. Myslíš, že ne. Upřímně si myslím, že bude mít pod pět gólů, že bude mít hmm. maximálně pět gólů v lize. Ty, čo já vím, já mu zase v gólova věřím Otázka, či budu hrát na troch stoperou, alebo nebudu hrát na troch stoperou. Tak já počítám, že nebudou právě. Jako kdyby hráli, tak to mění úplně situaci. Já počítám, že budou nebudu, budou hrát prostě na čtyři. jo? Hmm. Ty hraviš škol, toho, pověš, pověš, že dá a i 5, tak je do 6 hně podjem. Ale když pově, že dá 4 no, a, a, a méně, tak do 5 hně podjem. Ne, dá 5, že 5 dá, dá 5 a 5 a Tak méně. už že prostě do toho nedá 6. Iba v Ligue 1 nebo celkovo? Ne, v Ligváne. A... No. Tak on zase je produktivní, kámo, věřím, že jako dáš 6-8 prostě za celou sezónu. Úplně. Tam máš, kámo, tam máš dva poháry v té Francii ještě, že jo, plus Liga Mistru. Lebo kdyby povieš v League 1, že 4, tak ja na 5 idem. Ale na 6? Že to už je veľa. Kvím, je to jeden no. gol, ale... No. <laughs> ale... No, je obrovský rozdíl už ale... já ja si ešte pozem jeho na transfermarket, že koľko dával po minulé roky. Či sa oplatí do 6 alebo nie. Lebo kurva, 6 gólov, keď tam je ešte Messi, Neymar, Mbappé, čo jebe. To no, koľko budú vyhrávať? 8-0 každý zápas? Hej, <laughs> co Minulý rok dal 7 plus 10, kámo. Předtím rok dal 5 plus 10. OK, pojďme na to. Dá, dá 6 a viac. Tak? Mm. Tak jo, tak máme novou sásku. Ja říkám Hakimi v League One 5 golů a mín, ty říkáš 6 a viac. Mimochodom, v prvých dvoch zápasoch dal už jeden. <laughs> Takže, uh. <laughs> Hej, sakra, to se nepodíval. Já jsem se podíval, víš. A to... Jo, takže kvůli tomu, vole, takže vlastně, vole, jde jenom o ty no právě, čtyři, právě, že už dál, tak si dáme tak ty čtyři snad ještě tam zadrbení, jako. Je... <laughs> <laughs> ty jsi Špina povaha. Ne, asi špina povaha, vole. Pozor, mm, no pozorám, Dobrám tu zostavu toho P, že v těch prvních dvou zápasoch a teda jízda to nebyla. <laughs> no to nebyla, no. Kerr Kimpenbe, Dialo, Lavi, back. Jako Dialo na levou velká paráda. <laughs> Ale jakože to vím, tak budu hrát stále, a právě, že budu ostávat takto v trojici a ten Hakim bude právě mega ofenzivní. No, bych mu to zase nedal velký dle šance, velký. <laughs> Jenec brání pěkně. No, <laughs> a, že už. Tam hlídá tu na ty góly, pozor, že? No, jo, jasně. Jenec si pěkně hlídá defenzivu krůček. Tak na defenzívu je tam Danilo Pereira. Tak ten hrát nebude, ale doufám. Bude, proč Co by nehrál? Jste? Kámo, Verati, Vajnaldum uh, a Gana. Tak Verati bude v no No tak bude hrát Paredes, no místo něj. Uh, Danilo, Danilo, hmm? 35 zápasů. <laughs> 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 Radši už to končíme, bo <laughs> je to lepší moc. By, by, the way, Lokateli v Juventusu, dobrá posila. Hm, mm, hodně dobrá. Je to ofikou. Dvoročné hostování, ne? Uh, ne. Jo, určitě hostování na to nemají prachy, by ho podpísali. Jo, a, jo ale, ale s povinnou obcí. Jo, jo, ale jakože odložili ten... No jasně, ale je to prostě přestup, který se zaplatí za jo. dva roky, ale je to přestup prostě. No. To je taký to dvouletý hostování s ob, povinnou obcí, to je jenom právnická klíčka na přestup. Jo. Takže tak. Dobrý, hele, díky všem, kdo to doposlouchali až sem a my se vidíme ještě tenhle týden v podcastu. Zajtra. O no, my zejtra, nebudem nebudeme to hned vydávat. Jo. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj.